dal pokyn dalším příslušníkům, aby zaujali druhové střežení. Až velitel eskorty dostane oček pokyn, že je prostitut. Odsouzeného. Vykládka uši. První metod nastavují a specifikují. Opět provedená vykládka, provedená další část pracuje na pachateli, opět to koukání, preventivní prohlídka a poté provedená nakládka do vozu. Poslední té práce takto záchranáře, takto nakládání opravdu provádět to střežení, aby opravdu nedošlo k dalšímu útoku. Takže teďka bude provedena nakládka druhého útočníka a nakládka našeho raněného příslušníka.